Naše planeta pulzuje životem. Burácí, hoří, vybuchuje. Dnes už umíme zjistit její zdravotní stav a vědci pravidelně kontrolují, v jaké je kondici. A jak na tom byla v roce 2006? Jisté je jedno. Kromě toho, že se otáčí, na ní probíhá celá řada změn. Česká televize uvádí dokumentární film National Geographic Zpráva o stavu planety Země. Země připomíná neobyčejně složitý živoucí stroj, skládající se z miliard pohyblivých součástek. V roce 2006 jsme na naší planetě zaznamenali více než 50 silných zemětřesení, přes 70 tajfunů a hurikánů a 19 smrtonosných tornád. Na Zemi zuřily gigantické písečné bouře, ničivé požáry, vulkanické erupce a jedno katastrofální tsunami. Podobně jako hurikán Katrina z předcházejícího roku byly některé z těch událostí příznaky vážných zdravotních problémů, do kterých se naše planeta dostává. Nyní si přiblížíme ty nejzávažnější a podíváme se, jak ovlivňují základní součásti zemské biosféry. Atmosféru, povrch pevnin, vodu a volně žijící zvířata. Tedy všechny životně důležité součásti, které naše planeta potřebuje, aby mohla dobře fungovat. Abychom lépe porozuměli, co se v roce 2006 ve světě přihodilo a jakou roli jsme v tom hráli my, lidé, obrátili jsme se na skupinu expertů, kteří zdravotní stav Země dlouhodobě sledují. Doktor Mike Fay je špičkový odborník na volně žijící faunu. My jsme dnes nejdůležitější proměnou na této planetě. Všechny potřebné prostředky máme ve svých rukou. Oceánoložka Sylvia Erlová strávila pod hladinou oceánu tisíce hodin. Někteří z nás si v roce 2006 uvědomili, že se nám naskytla nebývalá příležitost zvrátit vývoj správným směrem. Profesor Ramanathan patří k nejuznávanějším expertům na klimatické jevy na světě. Celá planeta se zahřívá. Proto se ptáme, co se změnilo? Změnili jsme se my, lidé. Nositelka Nobelovy ceny profesorka Wangari Maathaiová se věnuje studiu vzájemného vztahu lidstva s planetou. Stále doufám, protože vím, že každý čin, který kdokoliv z nás udělá, dokáže situaci zlepšit. Podobně jako tým lékařských specialistů se tito experti pokoušejí najít odpověď na nejdůležitější otázku, v jakém stavu je pacientka, které říkáme náš domov. Asi největším zdravotním problémem, se kterým se naše planeta musela v roce 2006 vyrovnávat, byly klimatické změny. Zdá se, že Země má zvýšenou teplotu a vědci už více než tuší, proč. Některé plyny, například oxid uhličitý nebo metan, fungují v atmosféře podobně jako igelitová folie, která brání části odražené sluneční energie unikat do vesmíru a způsobuje oteplování celé planety. Je-li těchto plynů přiměřeně, slouží dobré věci. Bez nich by byla Země mrazivým kusem skály a ledu. Lidé ale do atmosféry každý rok vypustí 7 miliard tun oxidu uhličitého za rok, převážně při pálení fosilních paliv, jako je uhlí a ropa. Díky těmto emisím je skleníková folie stále silnější. Její odstranění, které by umožnilo Zemi opět ochladit, je velice složitý proces.
Klimatické změny pronikají do všech životně důležitých systémů naší planety jako virová nákaza. Mezi první místa, na kterých je jejich vliv patrný, patří polární ledové čepičky. 22. srpen 2006, Beaufortovo moře Aljaška. Vědci hlásí v ledové pokrývce obrovskou díru nezamrzlé hladiny. Nazývá se Polynie a v létě narůstá do velikosti Islandu. Přitom by v těchto končinách vůbec neměla být. Profesor Ramanathan. Letos vznikla v arktické ledové pokrývce obrovská Polynie. Je to nezamrzlá mořská hladina uprostřed 10 milionů čtverečních kilometrů ledu. Nikdy předtím k ničemu podobnému nedošlo. Vědci se domnívají, že příčinou obrovité díry v souvislém ledu je teplejší mořská voda a změny v proudění vzduchu. V létě se v Arktidě navíc objevila gigantická ledová trhlina, která se táhla od pobřeží Ruska až k severnímu pólu. Bylo to poprvé v historii, kdy lidské oko spatřilo něco podobného. Polynie o velikosti Islandu a obrovitá trhlina v ledu ale nejsou jedinými známkami zahřívání Arktidy a Antarktidy. Globální oteplování vede k ústupu okraje souvislé ledové pokrývky výš k oběma pólům a dochází k němu s neobyčejnou rychlostí. Obě ledové čepičky se každý rok v létě pravidelně zmenšují. V roce 2006 roztálo ale v Arktidě o 15% více ledu než obvykle. Jedná se o 5. rok v řadě, kdy je plocha ledu menší, než bývá průměrná hodnota. V Antarktidě led ustupuje také. Zmenšující se ledová pokrývka navíc urychluje globální oteplování. Je to tím, že sníh a led fungují na povrchu planety podobně jako reflexní hliníková folie, která se dává za přední sklo auta. Zhruba 10% povrchu planety je nepřetržitě pokryto sněhem a ledem. Když se ale tato plocha začne zmenšovat, na povrch světového oceánu dopadá více slunečních paprsků a zahřívá jej. Vyšší teplota moří způsobuje rychlejší tání ledu a vzniká začarovaný kruh. Čím je méně ledu, tím více slunečního tepla se zachytí. Bude-li tento proces pokračovat dál, vědci se obávají, že po roce 2066 nebude v Arktidě v létě žádný led. Už nyní ustupující ledová pokrývka znamená pro některá zvířata doslova pohromu. – 13. září 2006. Přírodovědci zjistili velice znepokojivý jev. Průměrná hmotnost samic ledních medvědů se snížila na nebezpečně nízkou úroveň. Příliš hubení medvědi se nemohou rozmnožovat. V roce 2006 měly samice v průměru o 20% nižší váhu než před 25 lety. Ztráta hmotnosti je přímo spojená s ubýváním ledové pokrývky. Lední medvědi se kdysi přizpůsobili lovu na ledu. Jejich fenomenální čich jim umožňuje najít dýchací otvor tuleňů na kilometry daleko. Potom jen čekají v jeho blízkosti, aby se mohli vrhnout na kořist. Čím je ale ledu méně a nezamrzlé hladiny více, tím méně dýchacích otvorů tuleni potřebují a tím méně příležitostí k lovu tyto šelmy mají. Medvědi nejenže uloví méně kořisti, ale při jejím hledání musí vynaložit mnohem víc energie. Tento rok jsem zjistil něco, co by mě kdysi ani ve snu nenapadlo. Hrozí reálné nebezpečí, že lední medvědi opravdu vyhynou. A to kvůli globálnímu oteplení. Uvědomili jsme si to v roce 2006. Vangári Matájová. Ničení životního prostředí je pomalý a plíživý proces. A to je velice neblahé, protože ty generace, které jsou za toto ničení zodpovědné, většinou za své konání nenesou žádné výrazné důsledky.
Jestli bude oteplování pokračovat, příští generace budou ohroženy ledovou časovanou bombou. Kdyby arktické ledovce zcela roztály, hladina moří by se zvýšila o 7 metrů. Oceány by pak zaplavily většinu pobřežních měst na světě. Takový vývoj by ohrozil polovinu světové populace. V roce 2006 přesáhl počet lidí na naší planetě 6,5 miliardy. Každou minutu se dnes narodí 153 lidí. Čím více je lidí, tím více využívají bohatství země. Za to ale platíme vysokou daň. 17. února 2006 Filipíny. Obrovský sesuv půdy pohřbil pod vrstvou bahna vesnici Ginsaugón. Průrva v horském hřbetu naznačuje rozsah tragédie. Ginsaugón byla rolnická ves s přibližně 1400 obyvateli. Ve škole bylo v té době asi 200 dětí. V názvu vesnice je skryta příčina neštěstí. Název Ginsaugón pochází z výrazu filipínských dřevorubců pro tahání kmenů. Podobně jako na mnoha jiných místech byly lesy nad vesnicí vykácené, což vedlo k destabilizaci horských svahů. Samotné neštěstí pak způsobily srážky odpovídající 3měsíčnímu průměru, které spadly během jediného týdne. Na vesnici se zřítilo 20 milionů kubických metrů bahna. To by stačilo naplnit 19 olympijských stadionů. Příval pohřbil školu pod 30 metry trosek. Záchranáři se několik dnů snažili najít a vyprostit ty, co přežili. Celkem zde zahynulo přes 900 lidí. Někdy jsou důsledky přelidnění patrné velice brzy. V jiných případech jsou téměř neviditelné. červen 2006, Německo. 4 200 000 fotbalových fanoušků přijíždějí zhlédnout zápasy mistrovství světa v kopané roku 2006. Je to dosud nejekologičtější světový šampionát v historii. Uspořádání 64 utkání a příjezd milionů fanoušků ale povede podle odhadu odborníků k uvolnění zhruba 100 000 tun oxidu uhličitého, který negativně ovlivňuje zemské klima. Organizátorům mistrovství je jasné, že zvýšenou zátěž životního prostředí těžko mohou v Německu vykompenzovat. Jedinou možností je snížení produkce oxidu uhličitého někde jinde. Profesor Ramanathan. Aby německý fotbalový svaz kompenzoval zvýšené emise skleníkových plynů během mistrovství světa v roce 2006, přispěl na výrobu bioplynů v indickém státě Tamil Nadu. To je přesně ten typ aktivit, na které bychom se dnes měli zaměřit. Výroba bioplynu je velice jednoduchá, i když nepříliš vonavá. Její velká výhoda spočívá v menší produkci oxidu uhličitého. Kravský hnůj smíchaný s vodou se nechá sfermentovat a vzniklý plyn se použije jako palivo do kuchyňských vařičů. Má to i další pozitivní účinek. Kácí se méně stromů kvůli palivu, takže vzniká méně škodlivého kouře z hořícího dřeva. Zásluhou vybudovaných generátorů bioplynu vznikne v příštím desetiletí o 30 000 tun oxidu uhličitého méně. To odpovídá téměř třetině emisí, které vznikly během mistrovství světa. S rostoucím počtem celosvětové populace se zvyšuje i naše konzumace. Programy kompenzace by mohly tento proces vyvážit, podobně jako dlouhá procházka po vydatném jídle. Kdyby svět přešel na rozumnou dietu, zdraví naší planety by se výrazně zlepšilo a mohlo by to zachránit i mnohé z ohrožených živočišných druhů. Nerušený vývoj nejdůležitějších biotopů, jako jsou třeba deštné lesy, je existenčně závislý na dostatečném počtu a rozmanitosti pralesní fauny. V roce 2006 se ale miliony pralesních zvířat staly obětí pytláků. V některých zemích se tomu snaží zabránit.
18. září 2006. Povodí řeky Kongo, Afrika. Okolo 1 milionu hektarů džungle a savany má být přísně chráněno proti lovcům a dřevorobcům. Bezúzdnému pytlačení a bezohlednému kácení stromů padla v posledních letech za oběť značná část afrického panenského lesa. Mike Fay. Kdybyste se mě zeptali, jaká nejdůležitější událost z hlediska ochrany divoké přírody se stala v roce 2006, tak řeknu, že to je vyhlášení 2 nových národních parků v Kongu. Pracovali jsme na tom už 20 let. Jsou důkazem, že se člověk nemá nikdy vzdávat. Jeden z nových národních parků Ntokou-Pikunda skýtá útočiště více než 100 druhům savců, z nichž mnohým hrozí vyhynutí. Představte si prales jako lidské tělo. Populace zvířat zde funguje jako krev, která je udržuje při životě. Když z něj zvířata odstraníte, je to podobné, jako kdybyste tělo nechali vykrvácet. Zřizování nových parků se proto podobá krevním transfúzím, zlepšujícím zdraví džungle. Kdyby každý stát udělal něco podobného, nemyslím jen na volně žijící zvířata, ale například proti globálnímu oteplování nebo na ochranu životního prostředí, mohli bychom se z toho začarovaného kruhu dostat. Největší hrozbou pro volně žijící zvířata na celém světě jsme my, lidé. Vývoj v povodí řeky Kongo naštěstí svědčí o příznivých změnách v celosvětovém trendu. Každý stát na světě se nyní snaží na Africe vydělat a získat co největší podíl z jejího přírodního bohatství. Do deštných lesů stále více pronikají dřevorubci, zemědělci, geologové a naftaři. Když se v pralese postaví silnice a vyrostou nové vesnice, přijdou s nimi i pytláci. Jejich cílem jsou pralesní zvířata, nebo přesněji řečeno jejich maso. Ulovená zvířata vyvrhnou a vyudí. Uzené maso potom prodají na trhu. Část se dokonce ilegálně vyváží do Evropy a Spojených států. Jen v povodí Konga pytláci každý rok nelegálně získají asi 1 milion tun masa. To odpovídá 9 miliardám hamburgerů. Wangari Matájová. Rostoucí lidská populace, poptávka po nové půdě, tlak na prales, tlak na vodní zdroje, to všechno nakonec vede k tomu, že život deštného lesa je ohrožen, protože likvidujeme biologickou rozmanitost. Navzdory pralesním jatkám ale existují i zvířata, která se sem začínají vracet. 9. červen 2006. Národní park Virunga, Demokratická republika Kongo. Stopaři zde objevili jedno velice vzácné zvíře – okapy. Je to první exemplář spatřený v parku po téměř 50 letech. V důsledku kácení pralesů a činnosti pytláků byla okapy téměř vyhubena. Její návrat je proto pro ochranu přírody velkým vítězstvím. Zesílené hlídky bojující proti pytlákům mohou slavit úspěch. Okapy ale není jediným příkladem. Stavy slonů a bůvolů v parku Virunga se v posledních 3 letech opět začínají zvyšovat. Vedle stabilní populace goril horských tu žije 13 000 vodušek chop, téměř stejně jako v roce 1960, kdy zdejší přírodu lidé ještě prakticky neohrožovali. Ale i přes veškeré úsilí protipytláckých hlídek zde bylo během prvních 2 říjnových týdnů ilegálně zabito přes 40 hrochů. Dnes jich v parku žije jen asi 300. Přestože situace některých druhů vypadá tragicky, vědci vědí, že k přežití někdy stačí jen nevelké zvětšení početnosti jejich populace. Je to všechno otázka matematiky z 6. třídy. Když vám do hrnku kápne každou hodinu 1 kapka vody, co se s ním stane?
A když vám z toho hrnku každou hodinu jedna kapka vyteče, co se stane? V tom je celý ten rozdíl. Je to zcela jednoduché. Přidávejme proto raději jednu kapku za hodinu. Našemu pacientovi se ale nesnaží pomáhat jen vědci. Tento rok se do boje vrhla i řada známých osobností a dali o sobě vědět pěkně hlasitě. Druhý srpen 2006, Peking. Světoznámý basketbalista Yao Ming se rozhodl, že bude bránit volně žijící zvířata před kulkami pytláků. Součástí jeho kampaně za ochranu ohrožených zvířat je i veřejné prohlášení, v němž se zříká polévky ze žraločích ploutví, vyhlášené čínské pochoutky. Podle odhadů se každý rok objeví na trhu kolem 500 000 tun žraločích ploutví. Talíř té nejlepší polévky ze žraločích ploutví stojí přes 3000 korun. Sylvia Erlová. Učili jsme se bát žraloků, kteří žerou lidi. Teď se bojíme lidí, kteří žerou žraloky. Zvyšující se životní úroveň v Číně a v dalších asijských zemích způsobuje, že se z polévky ze žraločích ploutví stává lahůdka dostupná širším vrstvám. Tuto pochoutku si může dovolit stále větší počet obyvatel. Hon na žraloky se nyní projevuje na celém světě. Hon je jen chabé vyjádření toho, co se děje. Zpráva z roku 2006 říká, že každou hodinu bylo zabito přes 8 000 žraloků. To znamená, že jen tento rok jich bylo pobyto více než 70 milionů. Jsou to často kruté scény. Lovci žraloky vytáhnou na palubu, kde jim uříznou ploutve. Ostatní maso se považuje za bezcenné. Rybáři proto zohavená těla házejí zpátky do vody. Žraloci jsou v některých případech ještě živí. Fotbaloví hráči Ekvádoru se v roce 2006 rozhodli, že vezmou žraloky pod svou ochranu. Vždy, když jejich mužstvo dá gól, udělají gesto naznačující žraločí ploutev. Když se za nějakou věc začnou zasazovat sportovní hvězdy, ovlivní to nejen malé děti, ale i velké děti, které třeba řídí celý stát. Jsem si jistá, že to má velice pozitivní dopad. Hlavní důvod, proč je nutné, aby se lidstvo obávalo o osud žraloků, spočívá ve skutečnosti, že jsou velice důležitou součástí mořských ekosystémů. Jejich vymizení může způsobit kolaps důležitých potravních řetězců. Snížení stavu žraloků v karibské oblasti vedlo k přemnožení jiných dravých druhů ryb, jako jsou kanicové. Víc kaniců sežere víc ryb, které se živí mořskou vegetací. Bez nich se ale přemnoží řasy, které doslova zadusí vše, co žije na povrchu korálových útesů. A tak úbytek žraloků nakonec vede k destrukci korálových útesů a pobřeží přicházejí o životně důležitou ochranu. Útesy jsou totiž první obrannou linií před mohutnými vlnami narážejícími na pobřeží. Rok 2006 je možno považovat za zlom v povědomí o vzájemné vazbě mezi volně žijící faunou a zdravým vývojem životního prostředí planety Země. Jsou zde ale i jiné problémy. V tomto období se bohužel v Číně a v Africe doslova rozplynula ve vzduchu velká část úrodné půdy. Když se povrch Země obnaží nebo se jí v důsledku klimatických změn nedostává vláhy, často se začne měnit v poušť. 16. duben 2006, Peking, Čína. 15 milionů obyvatel se probouzí do města plného červenohnědého prachu o celkové váze 300 000 tun. Nemocnice hlásí prudký nárůst dýchacích potíží a onemocnění očí. Do roku 1950 se v Číně objevila písečná bouře jednou za 30 let. V roce 2006 jich bylo jen v Pekingu 10. 5 desetiletí prudkého růstu populace, intenzivního zemědělství a úbytku dešťových srážek změnilo úrodnou půdu v prach.
Větší rozloha pouští znamená více písečných bouří a tedy i větší ohrožení velkých měst. Ve snaze zastavit rozšiřování pouští Číňané vytvořili zvláštní jednotky, které mají za úkol vyvolat déšť. Rolníci a bývalí vojáci pracující na částečný úvazek střílejí do mraků náboje s jodidem stříbrným. Na mikroskopických chemických částečkách kondenzuje voda a tvoří se dešťové kapky. Příslušníků dešťových jednotek je dnes už přes 3000 a k dispozici mají 30 letadel a stovky děl a raketometů. V roce 2006 se jim podařilo vytvořit deště, během kterých spadlo 42 miliard kubických metrů srážek. Toto množství vody by dokázalo naplnit téměř 65 000 obřích tankerů. Přes veškeré toto úsilí mají dnes čínské pouště 2,5krát větší rozlohu než zemědělská půda. A poušť se přitom dál rozšiřuje východním směrem a pohlcuje další úrodnou půdu. Pouště se v roce 2006 rozšiřovaly i jinde ve světě, zvláště v Africe. Je to důsledek procesu zvaného dezertifikace. Wangari Maathajová. Ztráty úrodné země v důsledku půdní eroze a dezertifikace dosáhly kritické úrovně. Abychom demonstrovali význam změn, ke kterým na Zemi došlo v roce 2006, stačí se podívat na stoupající prach, jenž pozorovali astronauti nad africkým kontinentem. Tento obrázek mě doslova zvedl ze židle, jen jsem si řekla, můj ty bože, když je něco takového vidět z vesmíru, představte si, co se musí dít dole na Zemi. K rozšiřování pouští velkou měrou přispívá ničení lesů a stepních porostů. Stromy působí jako kotvy, které stabilizují půdu a pomáhají udržet v půdě vláhu. Bohužel i v roce 2006 deštné lesy na celém světě mizely rychlým tempem. Tento proces může dál urychlit klimatické změny, protože stromy fungují jako filtr, pohlcují oxid uhličitý a uvolňují životodárný kyslík. Pralesy jsou proto velice důležitým nástrojem v boji proti globálnímu oteplování. Kromě chvíle, kdy hoří. 27. říjen 2006, Jižní Kalifornie. Při obrovském požáru založeném žháři zde zahynulo 5 hasičů. V minulém roce hořelo tolik lesů, že se z tohoto hlediska jednalo o nejhorší sezónu v historii. Tento rok lehlo popelem více než 38 000 kilometrů čtverečních lesa. Velký strom spotřebuje okolo 20 kg oxidu uhličitého ročně. Zmenšování lesní plochy způsobené požáry nebo kácením tak vede ke snižování schopnosti planety vyrovnávat se se změnami složení atmosféry. Bez ohledu na místo, kde k těmto ztrátám dochází, je jedinou možnou náhradou výsadba nových stromů. Hnutí Green Belt neboli Zelený pás, založené Wangari Maathajovou před 30 lety, zahájilo v říjnu v Keni masivní kampaň za vysazení 2 milionů stromů. Nové porosty by měly v příštích 10 letech pohltit téměř 900 000 tun oxidu uhličitého. To se rovná emisím vytvořeným provozem asi 220 000 automobilů. I když nové stromy dokáží zpomalit klimatické změny, v Keni mají navíc pomoci prosadit velkou společenskou změnu. Celý program zaměstnává velký počet žen, kterým navíc poskytuje stálý zdroj palivového dřeva. Strom se stal symbolem naděje, nástupním bodem, symbolem toho, co lidé dokáží pro sebe udělat. Nesázíme jen stromy, sázíme také semínka naděje.
of hope. Sázení stromů je pro poraněnou zem jako hojivý balzám. V roce 2006 ale byl také odhalen jeden překvapivý vztah. Ukazuje se, že zvyšování počtu lesních ploch pomáhá i mořským živočichům. V tomto období měla vyšší koncentrace oxidu uhličitého v atmosféře negativní dopad na oceány, především na jejich flóru a faunu. Březen 2006, severní část Tichého oceánu. Vodní vzorky odebrané v určitých intervalech na línii dlouhé 8000 kilometrů ukázaly, že oceány jsou stále kyselejší. Během výzkumu trvajícího 3 týdny bylo odebráno přes 2500 vzorků. Proto zneklidňující závěry, ke kterým vědci dospěli, stojí na pevném základě. Kyselejší voda způsobuje zeslabování schránek a koster bilionů drobonkých mořských organismů. I když jsou tak malí, hrají v udržování správného složení vzduchu, který dýcháme, velice důležitou roli. Většinu kyslíku v atmosféře, víc než 70%, vytvořily tyto miniaturní zelené organismy. Je to v podstatě gigantický motor v oceánu, který vyrábí kyslík. Když jim znemožníme tvořit jejich malinké vápnité schránky, přerušíme proces, který je pro naše přežití absolutně nezbytný. A nejen pro naše, pro život jako takový. Abychom pochopili, proč se voda v oceánech stále okyseluje, zkusme si představit moře jako gigantické plíce. Když se převalí vlna, oceán se nadechne a ve vodě se rozpustí vzduch. Problém je v tom, že vzduch, který oceán vdechuje, obsahuje příliš vysokou koncentraci oxidu uhličitého a jeho vysoká hladina je příčinou zvýšené kyselosti mořské vody. Od doby, kdy lidé začali spalovat fosilní paliva ve velkém, nadýchal oceán do sebe zhruba polovinu námi vytvořených uhlíkových emisí a výrazně tím zpomalil klimatické změny. Nyní za to ale platí vysokou daň. Profesor Ramanathan. V oceánech jsou biliony a biliony tun vody. Mysleli jsme si proto, že když do nich přidáme pár miliard tun oxidu uhličitého, nic moc se nestane. Bohužel jsme zjistili, že se stalo. Zatímco drobné mořské organismy bojují s dopady vyšší kyselosti vody, větší ryby jsou masakrovány metodou zvanou lov vlečnou sítí. Naštěstí i v této oblasti se objevují dobré zprávy. 10. březen 2006, západní pobřeží USA. Spojené státy zakázaly používat vlečné sítě v pásmu o rozloze 388 000 km², které se táhne od Mexika až po Kanadu. Vědci odhadují, že v roce 2006 vlečné sítě poničily mořské dno na ploše rovnající se téměř rozloze Ruska. Lov s vlečnými sítěmi je něco podobného, jako kdybyste vyrazili s buldozerem na zpěvné ptactvo a veverky. Kvůli několika kilogramům bílkovin likvidujete celé ekosystémy. Rybí hejna v mělkých vodách rychle ubývají a tak se rybáři vydávají do větších hloubek. Na jídelníčky na celém světě se tak dostávají podivné ryby z jižních oceánů, jako jsou pilonoši rodu Hoplostetus nebo ledovky Dysostychus eleginoides. Hlubokomorské ryby rostou pomalu a pomalu se také rozmnožují. Některým trvá až 20 let, než dosáhnou dospělosti a žijí 80 roků i více. Tato malá ryba, tato malá oranžová ryba na vašem talíři je možná starší než vaši praprarodiče. Vlečné sítě ale nelikvidují jen ryby, ničí i prostředí, ve kterém žijí. To je obětováno jen proto, aby někdo dostal na talíře za 9 liber rybu, o které do roku 2006 nikdo ani nevěděl, že existuje, natož kde se nachází. Intenzivní rybolov je zřejmě nejvážnější hrozbou bezprostředně ohrožující zdraví oceánů. Ve studii, která vyšla 1. listopadu, vědci předpovídají, že nekontrolovaný rybolov povede k úplné likvidaci většiny druhů hospodářsky významných ryb v průběhu pouhých 40 let.
V roce 2006 ale došlo k události, která možná napomůže tento nebezpečný trend zvrátit. 15. červen 2006, Havajské ostrovy. Vláda Spojených států vyhlašuje severozápadní část souostroví národním mořským parkem. Tato rezervace o ploše 360 000 km² by měla fungovat jako školka mořských živočichů. Žijí jich tu tisíce druhů, včetně ohroženého tuleně havajského, karety obrovské a 14 milionů mořských ptáků. Díky tomu, že tu do podmořského života nikdo nezasahuje, je neuvěřitelně produktivní. Je to svým způsobem gigantická rybí líheň, díky níž celá oblast pulzuje životem. Je to skvělá myšlenka. Co se týče ochrany zvířat, má to stejné výsledky jako přírodní rezervace. Je to úžasný počin, největší chráněná mořská oblast na světě. Nové rezervace se mohou stát životně důležitým léčebným prostředkem pro nemocná moře. Zvyšující se kyselost oceánů ale zřejmě bude vyžadovat radikálnější zásah. Vědci jsou přesvědčeni, že jediným řešením tohoto problému bude čistější vzduch. V tomto roce se problém znečišťování ovzduší stal celosvětovou záležitostí. To, co dříve postihovalo jen určité městské aglomerace, dnes ovlivňuje život prakticky všude. 28. červenec 2006, Los Angeles, Kalifornie. Vědci učinili překvapující objev. V určitých dnech pochází celá čtvrtina nechvalně známého Los Angeleského smogu z jiných míst naší planety. Prach, saze a různé chemické látky, vznikající v Asii, putují přes Tichý oceán v obrovských hnědých mračnech. Vzdálenost 10 000 kilometrů dokáží překonat za pouhé 3 dny. Profesor Ramanathan a jeho spolupracovníci sledovali tyto mraky pomocí speciálního výzkumného letadla. Po celou dobu zaznamenávali jejich trasu a odebírali vzorky vzduchu. Letěli jsme kousek od San Francisca, kde jsme objevili několik tisíc znečišťujících částeček na kubický centimetr. Když jsme sledovali, odkud pocházejí, dorazili jsme až do Číny. Zjistili jsme, že prach a saze pocházejí z místních továren. Rozvoj čínské ekonomiky je tak prudký, že zde každý týden zahajuje provoz další uhelná elektrárna. V roce 2006 vyjíždělo do přeplněných pekingských ulic každý den 1000 nových aut. Smog, který tím vzniká, už přestává být pouze čínským problémem. Trasy hnědých mračen jsou nevypočitatelné jako vítr, takže mohou zasáhnout kohokoliv a kdekoliv. Na začátku roku jsem byl uprostřed Indického oceánu, několik tisíc kilometrů od nejbližšího zdroje znečištění ovzduší. Přesto jsme zde pozorovali 3kilometrové hnědé mračno, jak klesá k hladině. Pro žádný stát není úniku. Emise ze Severní Ameriky se dostanou do Evropy během několika dnů. Tyto poznatky v podstatě říkají, že všichni lidé na této planetě zamořují ovzduší na zápraží někoho jiného. Že jsme všichni na stejné lodi. Zamořujeme si ale i vlastní zápraží. Například v indické Mumbai se dýchání místního vzduchu rovná vykouření 2,5 krabiček cigaret denně. A aby toho nebylo málo, vědci zjistili, že kdyby se nám podařilo tato hnědá mračna zlikvidovat, jen bychom tím urychlili klimatické změny. V roce 2006 bylo zjištěno, že takzvaná hnědá mračna snižují skleníkový efekt o 50%. Proč? Protože pohlcují sluneční záření, které by jinak dopadalo na povrch oceánů a ohřívalo by je. Takže bez emisí by se sice zdraví lidí zlepšilo, ale globální oteplování by se velmi pravděpodobně urychlilo.
Další problém týkající se atmosféry Země ale ukazuje, že dosáhnout kýžené změny ve velkém rozsahu je možné. 20. říjen 2006, Antarktida. Otvor v ozonové vrstvě je zde o 16% větší, než se očekávalo. Nyní je už stejně velký jako Spojené státy a Rusko dohromady. Vědci tuto díru objevili před 20 lety. Vyvolalo to tehdy velké obavy, protože ozon je pro naší planetu něco jako krém na opalování, neboť chrání před škodlivým ultrafialovým slunečním zářením. Naštěstí v tomto případě máme i dobré zprávy. V roce 2006 se koncentrace látek v ovzduší, které ničí ozonovou vrstvu, přestaly zvyšovat. Odhaduje se, že zhruba za 10 let by se ozonová díra měla začít zacelovat. Je to výsledek celosvětové iniciativy známé pod jménem Montrealský protokol. V roce 1987 se vlády dohodly vyřazovat postupně z výroby plyny, které rozkládají ozonovou vrstvu. Vyřešili jsme tento problém dřív, než mohl způsobit rozsáhlou katastrofu. Nevidím jediný důvod, proč bychom totéž nemohli učinit v oblasti globálního oteplování. Rok 2006 ukázal, že lidé dokáží uskutečnit kroky k záchraně naší planety. Zvláště úspěšní jsme v případech, kdy se tím dají vydělat peníze. Tohoto roku je asi nejdůležitější zprávou pro uzdravení Země skutečnost, že ekologický se stalo pro mnohé heslem dne. Změna v přístupu veřejnosti učinila z otázky klimatických změn politickou otázku. Co je ale ještě důležitější, obchodníci vidí, že být ekologický znamená vydělávat peníze. 31. červenec 2006, Los Angeles. Články o klimatických změnách se dostaly na titulní stránky novin. Kalifornie a Velká Británie podepsaly dohodu o výrazném snížení emisí oxidu uhličitého. Tato dohoda je výzvou stávající politice Spojených států, zejména proto, že odráží změny v názorech veřejnosti. Průzkum veřejného mínění provedený v červenci v řadě zemí světa ukázal, že 70% dotázaných zařadilo klimatické změny mezi nejdůležitější problémy. V době, kdy byla v Los Angeles dohoda oznámena, se 25 měst patřících mezi největší na světě, včetně Dillí, Káhiry a Londýna, rovněž dohodlo na snížení emisí skleníkových plynů. Dohromady tato města produkují zhruba 15% světových exhalací oxidu uhličitého. Pracuji na tomto problému 35 let. Jsem neskonale vděčný za tlak, který se v poslední době vyvinul. Jsou to všechno správné kroky, které by nás měly zavést na správnou cestu. Dalším krokem na této cestě je překvapivě rychlý růst poptávky po alternativních palivech s nižším obsahem uhlíku. 18. říjen 2006, provincie Guangxi Zhuang, Čína. Je zahájena stavba jedné z největších elektráren na etanol na světě. I to je doklad celosvětového zájmu o zvýšení produkce etanolu a bionafty. V současné době pracuje ve Spojených státech 106 elektráren na etanol a dalších 48 se buduje. Tato tendence je dobrou zprávou pro zemědělce, protože všechna biologická paliva se vyrábějí z obnovitelných zdrojů, jako jsou obilí, kukuřice, cukrová třtina a palmy. Má i velký význam v boji proti globálnímu oteplování. V porovnání s normálním benzínem se při spalování etanolu snižuje tvorba plynů ovlivňujících zemské klima téměř o polovinu. Bohužel biopaliva zatím nejsou příliš přitažlivá pro zákazníky. Tento rok tvořila pouhé 1% ze světové spotřeby paliv v dopravních prostředcích. Je to velice jednoduchá věc. Největší proměna, se kterou pracujeme, je náš marnotratný způsob života.
To platí pro velkou spoustu zdrojů, které my lidé využíváme. A tak, chceme-li se zachránit, musíme v této oblasti začít něco dělat. Záchrana lidstva a zájem spotřebitelů o ekologii se v roce 2006 zřejmě dostaly na společnou kolej. Bez ohledu, co vlastně tuto změnu způsobilo, je zřejmé, že lidé pro ní hlasovali zejména svými peněženkami. Poptávka po solární energii se zvýšila o neuvěřitelných 30% a po elektřině vyráběné ve větrných elektrárnách ještě více. Když se z lidí stanou zákazníci kupující ekologické výrobky, zvýší se nejen poptávka po těchto produktech, ale i po společnostech, které tento přístup prosazují. Mnohé firmy, mezi něž patří ty největší na světě, dospěly k poznání, že stavbou nových provozů využívajících obnovitelné zdroje elektřiny nečiní pouze dobrý skutek, ale že jim to přináší i finanční prospěch. Pro vědce sledující zdravotní stav naší planety to jsou nadějné poznatky. Mike Fay. Jde o to, aby si všichni obyvatelé této planety uvědomili, že globální oteplování je skutečnost a že odpovědnost neseme my všichni. Číňané si musí uvědomit svou odpovědnost, Indové si musí uvědomit svou odpovědnost, Brazilci si musí uvědomit svou odpovědnost, Američané, prostě všichni. Když se to podaří, tak se s tím, aspoň pevně doufám, dokážeme vyrovnat. Když ale ne, tak... Znalost problematiky rovná se moc. Dobré informace jsou jediné řešení. Jsou naší jedinou nadějí, že budeme schopni jednat podle toho, co dnes víme. Nevěděli jsme to před 5 lety, ani před 4, ani před 3. Teď to ale víme. Existuje spousta řešení, na kterých se můžeme všichni podílet. Například zasadit strom je velmi jednoduché. Každý z nás, aby zlikvidoval veškerý oxid uhličitý, který za svůj život vyprodukuje, potřebuje asi 10 stromů. Jděte a zasaďte svých 10 stromů a nevyužívejte stromy jiných lidí. Někteří odborníci se ale obávají, že poslední vhodnou příležitost jsme už promeškali. I když se nám podaří odstranit veškerý oxid uhličitý, který jsme vypouštěli svou činností do atmosféry, je otázka, jestli se ledová pokrývka vrátí a zda pouště zase ustoupí zpátky. Kdybych měl na tuto otázku odpovědět za sebe, tak si myslím, že ne. Vědecky správnější odpověď ale zní, zatím to nevíme. Situace naštěstí není ještě tak beznadějná, ještě je stále čas. Musíme ale začít jednat co nejdříve. Jaký je tedy celkový výsledek zdravotní prohlídky naší planety? Rostoucí lidská populace má na její stav největší vliv, zvláště na klimatické změny. Naše požadavky a potřeby zasahují všechny systémy Země a přispívají k jejímu oteplování. Využívání přírodních zdrojů člověkem vedlo v roce 2006 k tomu, že stav půdy, světové fauny a atmosféry se stal kritickým. Rybolov ve všech oceánech překračuje únosnou mez. Vytváření nových rezervací a různá omezení tyto negativní tendence částečně vyrovnávají. Zvyšující se kyselost mořské vody patří k nejvíce znepokojivým jevům, protože světový oceán začíná být tímto procesem kriticky ohrožen. Problémy mají ale všechny systémy a téměř v každém případě jsou spojeny s globálními klimatickými změnami. Stále ale zbývá naděje. Vzhledem k tomu, že nejdůležitějším faktorem, který rozhoduje, zda se stav planety zlepší nebo ne, je člověk, pak nejlepší zprávou roku 2006 je výrazná změna k přístupu veřejnosti k těmto otázkám. Zdá se, že jsme konečně poznali, v jak vážném stavu náš pacient je, a to je pro něj ta největší naděje. Stále máme šanci, ale okénko naděje se začíná uzavírat. Příštích 10 let bude zřejmě nejdůležitějších pro celou budoucnost lidstva. Využijeme tedy prostředky, které máme, ať jsou jakékoliv a ať jsme kdokoliv. Naše země to potřebuje a my jí to musíme dát.
Připravili Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Ivan Kušiak, doktor Evžen Kůs, Tomáš Borůvka, Ivona Jelenková, Martin Janouš, Dalibor Fukala, Kamil Příhoda, Miloš Kostner, Vladimír Tišnovský a Tomáš Jančařík. Česká televize 2007.